Ahoj a vítáme vás u dalšího videa na Fitness 07. Tentokrát, jak vidíte, jsme tady sami s Petrem, ale máme tady i hosta. Takže naším hostem je Jirka Ptáček, uh, je to fyzioterapeut. Chceš nám něco říct o sobě? Řekni. Základná otázka. Tak <laughs> tak jak si říkáme, jsem Jirka Ptáček, fyzioterapeut, uh, mám aktuální okay. ordinaci na Andělu, věnuju se všem možným diagnozám, jak asi za chvilku uslyšíte. Já musím rozmluvit jenom, ještě stydlivý takový. Ne, ale začneme, my jsme se Peťou bavili o tom, začneme asi tím, než to všechno rozvedeme, ty otázky. Uh, popiš nám, jaký je rozdíl, jsme říkali, mezi chiropraktikem, fyzioterapeutem, masérem, masérem A tam je šarlatánem. Něco? Dobře, pokus, pokusím se. No, tak já se mám, Šarlatána aha. můžeme vyloučit, ne? Toho asi jako úplně řešit nemusíme, protože šarlatáni jsou všude, to jsme i my dva, konečně máme odborníka mezi sebou. Tak já jsem chtěl mě poděkovat, že jste mě sem pozvali. A koukal jsem se na různý videa a vždycky tam ty hosti něco přinesou, tak se vám taky něco malého přines. On se posral. <laughs> <laughs> Takhle každý musím vzal dáneček. Děkuji. To je takový masážní míček na masírování různých trigger pointů. Bylo to, to, že ten zadáš nějaký úkol a ho nedělám, tak teď jsi mi to zadáš. Přesně tak, abych, abych se abych to, měl doma, <laughs> abych to měl doma, abys mi že to nemáš. Nebo na masírování plosky nohy je to fakt dobrý, já to mám taky doma. Já myslím, že tak to jsem to si říkal, tři říkali, tři na že to něco pro vás tebe. bude. Co možná použijete Tak děkujeme. Jo, jo. Teď už se nemám na co vymlouvat, ale. No přesně tak. Děkuji. Jo, jo. Tak, a ty kontrakty otázce. No, já si myslím, že základní rozdíl je v tom vzdělání, kdy vlastně fyzioterapeut už dneska musí být vysokoškolsky vzdělaný člověk, který má buď to bakalářský nebo magisterský vzdělání. Dřív to byla střední škola, pak vyšší odborná, tak on už to jenom vysoká škola, kterou člověk musí vystudovat. Když to vlastně na to, aby člověk mohl masírovat, dělat masáže, tak mu většinou stačí nějaký běžný kurz, který třeba trvá i týden, dva týdny. Takže tam vlastně mezi masérama se ta kvalita může výrazně lišit. A co týče chiropraxe, tak tam se přiznám, že si nejste jistý, jak to je tady v České republice se vzděláním, ale třeba já osobně nejsem úplně velký fanda chiropraxe, takový ty manipulace, co vypadají strašně hezky na videu, jak to křupe, jak to mají lidi rádi, tak můžou být někdy dost nebezpečnou věcí a já to třeba v praxi moc nepoužívám. To znamená, chiropraktik používá legálně tvrdý techniky? Já, Nebo u nás ta no, legislativa Já si to myslím, že nepovoluje. u nás ta legislativa to nepovoluje, že manipulace mm -hmm. patří do ruky lékaře. Ale to možná někdo mi napíše pod výro, že to není pravda. Ale chiropraktici podle mě to, co dělají, je na hraně s tím zákonem a může to člověka opravdu poškodit, když to udělají špatně a když neznají správně ten zdravotní stav toho člověka, protože Každý může mít nějaký už degenerativní změny na té páteři a když já prostě křupnu krční páteř někomu, komu už je třeba 70 let, má tam nějaký změny, tak ho můžu vážně poškodit. Dnes ale sociální systém tě bude milovat. Ano, jako... si ušetřil. L, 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 jo, takle. Ano. Já takhle. no, tak to úplně neplatí, ale, ale jo. A bohužel u nás v Čechách je spousta chiropraktiků, který mají, který prostě se tím živějí a je to takový nešvark, proti kterému se i ta fyzio společnost snaží bojovat, co jsem koukal, že vlastně i Unify se vůči tomu vyjadřuje, to je vlastně Unie fyzioterapeutů, takže vlastně jo, Takový je rozdíl základní, bych řekl. Já jsem takovou tu základní definici dřív slychával o tom, že fyzioterapeut funguje hlavně jako se svalama, pracuje se svalama, ale chiropraktik jako s kloubama, s kostma. Takže to je milný tohle. To není pravda vlastně, no, protože i fyzioterapeut pracuje jak s kloubama, tak s kostma, tak s nervovým systémem. Ten pracuje s tím tělem jako s celkem. Takže to pravda není tak, bych to nerozděloval. Ale ten chiropraktik většinou fakt dělá ty mobilizace a manipulace. Taky jsem koukal, že občas používají třeba baňkování a takovýhle metody, mm -hmm. ale často, co na těch videích vidím, tak jsou prostě manipulace, kdy ty lidi fakt vezmu a trhnou je s tím krkem, a to jsou nebezpečné věci, když se neumějí pořádně a když člověk nezná ten zdravotní stav toho člověka. Jinými slovy, když jsem to poslouchal a vrátím se k, k klasické fyzioterapii, tak tam z toho, mě, z toho vyplývá jednoznačně, že fyzioterapeut musí mít obrovský přesah. Určitě musí zvládat maséřinu, to znamená musí perfektně svalový aparát. musí zvládat nebo aspoň vědět něco o neurologii, mm -hmm. aby přesně Určitě. dokázal říct, hele, Určitě. tohle už není moje. Ortopedii, mm -hmm. možná i internu jo. lehce, takže, takže je to fajn. Mě to na tom, mě na fyzioterapii totiž tohle jako hrozně baví že vlastně to je jeden z mála takových těch medicínských oborů, který má přesahy. Jinak mm. ty ostatní věci v té medicíně jsou tak brutálně specializované, že někdy mám dneska už pocit, že prostě tomu specialistovi vůbec nedojde, že by to nemuselo mm. být jeho, ale že ten problém třeba začíná úplně někde jinde. To znamená, patří to do rukou úplně jiný specializaci. A dost mě mrzí, že spousta lékařů pořád vlastně tu fyzioterapii bere jako takové nějaké jako... To po, tak bohužel obor, byť Profesor Kolář to asi vynesl podstatně, hmm, vejš už dneska, ale pořád pořád je to o tom, že to je to fyzioterapeut. Jo, jo, je to pravda. My během těch studií musíme vlastně se učit hodně o tý interně, o neurologii a tak dále, abychom měli představu, kam toho člověka bychom měli dál poslat, když si s tím nevíme rady. A vlastně ta léčba té bolesti je vždycky multidisciplinární. Tam v tom se má, to se má účastnit spousta profesí, od ortopedů, neurologů, psychiatrů, takže ano. Psycholog, psychoterapeut, to znamená takže... vlastně ty musíš být jako jako fyzioterapeut, musíš poznat, jestli to náhodou není od toho, že ten člověk je primárně ve stresu, a díky ano, tomu ano. se celý uzlí a řetězí. Určitě je a pak a... nenápadně mu říct, hele, Nechceš, možná naštít ještě jiného odborníka. Možná, tady blbě, možná bys jo, ono, vedle je to dle tak, dleži... ono to jde v ruku v ruce, ta bolest má obrovskou emoční složku, mm -hmm. takže, takže, jo, dost často tam ta nastavba je psychická. Ty tady dobře, u nás se pro keslo, proč k němu chodím. Cože? Se prokeslo, proč k němu chodím. Co? To nesmím říkat. Jirka drží tajemství. Přesně tak. Je to, co, prosím, co se u mě řekne, to mi zůstane. No, půjdeme to... Tady... Ty máš otázky. Já tady Já mám nějaké otázky, které máme, které jako lidi psali. Připravený. Já jsem se pokusil zpracovat. Jirka... To nám tady nedělej. My vždycky říkáme, že chodíme bez přípravy. A ty s nám sem vneseš nějaký papíry. Jirka nám tady zboural to, co my děláme. My ti stejně podrobíme nějakým křížovým výslechem, abys nebyl připraven. Ne, ale uh, my určitě nezvládneme asi všechny otázky. To znamená. Já zkusím vždycky najít něco, co mi připadá, že je nejčastější a mm -hmm. na to se lidi ptají nejvíce mm -hmm. asi a ty řekneš jakoby nějaký svůj názor na to, ale úplně jako jednoduchá otázka, tady je u té první, kdy zajít k fyzioterapeutu, je dobré chodit na fyzo, i když nemám žádný problém preventivně? To je těžká otázka, když tak nevypadá. Já jsem se nad tím zamýšlel. A zase, kdyby každý šel k obvodákovi a řekl, že chce napsat žádanku FT poukaz na fyzoterapii preventivně, i když mu nic není, tak ten systém to není schopný absolutně obsáhnout, to množství těch lidí, a i by to stalo strašně peněz. Takže si myslím, že spíš záleží na tom, je to individuální podle toho, jak člověk se tomu tělu věnuje, jak ho zatěžuje, že když třeba to byl nějaký hobby, který si dvakrát týdně půjde zacvičit něco rekreačně, nemá žádný extra velký potíže, tak to asi není úplně nutný. Ale když to bude někdo, kdo třeba sportuje každý den, kdo má třeba nějaké závodní ambice nebo chce třeba profesionálně dělat ten sport, tak tam ta návštěva je určitě vhodná. Podobně jako třeba jít k sportovnímu lékaři, aby ho pořádně vyšetřil, a dalším odborníkům. Protože uh, spousta lidí má tzv. funkční poruchy, a ty, ty když se odhalí, mládí nebo brzo a vlastně se do toho zasáhne, tak se přejde těm úrazům, který můžou potom ty lidi potkávat během toho sportu, těm změnám degenerativním a tak dále. Takže jo, když někdo to tělo zatěžuje hodně tím sportem, tak bych to doporučil. Já bych tady v tom možná malinka to oponoval, protože ta, vlastně ta moje praxe je o tom, že já tam mám spoustu rozbitých lidí, kteří zbytečně obcházejí ortopedie a další, protože mají bolesti zác z toho, že celý den dřepí na prdeli, jsou ve stresu, jsou schrbený, neumí si pořádně sednout ani k tomu počítači. Jsou samozřejmě mm. bolaví z toho všeho. A ani ve snu je nenapadne, že, že ty, ty jejich problémy nesouvisí vlastně s žádnou degenerativní změnou mm. páteře nebo čímkoliv dalším, ale prostě s tím stresem a blbým pohybovým aparátem, takže první, co je možná napadne, je masér, ale to, že by měli zajít k fyzioterapeutovi, který by je naučil znova sedět, stát, chodit, dal by jim nějaký základ i v pohybu, cvičení hmm. na doma, aby to srovnali, to skoro nikoho nenapadá. Jo, to je určitě vlastně pravda, věc, kterou jsem taky nezmínil, to je vlastně další, druhý jdeme tomu extrém, jsou to lidi, co mají to sedavé zaměstnání hmm. a těch 80 hodin denně sedí, to tělo k tomu není stavěné. Přidej. I víc někdo. A to se vlastně taky musí kompenzovat. A jak jste to sám zmínil, tak vlastně to jsou ty funkční poruchy. Když tam není strukturálně něco, tak to jsou ty funkční poruchy, špatný řízení toho pohybu a bolesti těch svalů a tak, co s tím se potýká vlastně skoro každý nebo 80 lidí se udává. Zhruba. Tak můžeme pokročit asi další otázce. Myslím, Myslím že... že to... To si já se... dobrý, já Hello, Hele, měl z toho jo. takovou hrůzu a teď mluví úplně no, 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 jako kniha. Hej. Jo, děkuji. Tady ptáček, děkuji. člověče, strach měl, ale nám uletěl. Ale, <laughs> uh, tak jdem seriózně teďka, jo. My jsme seriózní furt, trochu. Trochu. Vyřezlá plotínka. To je asi jedna z nejčastějších jako otázek ve sportu. Dobře, tak, tak se ne, tak já si takhle na ní přilistuju. Tady otázka zní, vyřezlá plotínka. Je zde nějaké omezení při sportu, může se to časem uzdravit? Jakým způsobem k tomu přispět? Nebo se jednoduše smířit s tím, že stav je neměný? Tak, já přemýšlím jestli říkat lidem, co to vlastně vyřezlá potínka Určitě je nebo ano. není. My tomu říkáme vlastně radikulární syndrom prakticky dochází k kompresi toho nervového kořene právě tou plotínkou, která vyhřezne. Uh, nejčastěji to je to potinkou, může to být třeba nějakýma ostrofitama, vyrůstkama, které na, na tom obratli jsou. A ta symptomatologa, která tam je, vlastně většinou bolest, která vyřazuje do té nohy, do toho segmentu, který je vlastně enervovaný tím, tím nervem, tím jednotlivým segmentem. Uh, bolest má změnou vlastně to té citlivosti, té části a potom může dojít vlastně k nějakým motorickým deficitům, k stížení ty Síly. Takže vlastně taková je ta symptomatika. A u toho výřezu já jsem tu otázku pochopil spíš tak, že se ptá někdo, kdo má chronicky, kdo vlastně už to akutní stádium, kde měl ten největší bolesti, největší potíže vlastně překonal a je spíš v tom chronickém stavu, kde má větší nebo menší potíže a ptá se na to, jestli tomu jde přispět, jestli s tím může cvičit a tak. Takže ano, může. Měl jsem v ordinaci lidi, kteří měli výhřez, měl jsem i lidi, kteří dokonce řekli, že jako musí jít na operaci, že se tomu nevyhnou a nakonec se jim povedlo se tomu vyhnout. Takže lze do toho vstoupit. Já tady to můžu potvrdit ze své vlastní osobní zkušenosti, protože mně se to stalo. Mm -hmm. e, tu operaci jsem si prodělal, protože tam, tam se mnou už nikdo nediskutoval. Mm. Ale byl jsem typicky ten přesně příklad toho, kdo oblejzal ty ortopedy a další a ty se na mě pořád dívali jako na simulanta a nikoho nenapadlo jako jít to řešit přes neurologii, že by to Já. mohl být výřez. Takže po, po pěti letech, kdy se to dostalo do totálně akutního stavu, ale na tak, tak to dopadlo takhle, ale na druhou stranu můžu potvrdit přesně to, co říkáš. Když to dáš dohromady, můžeš s tím potom víceméně dělat všechno. Jenom občas se ty symptomy třeba trošku vrátí, ale jo. když víš, co s tím máš dělat, jo. tak se s tím dá normálně uh, fungovat. Tam, potom. bohužel, jak, jste, jak jsi sám říkal, uh, se to stává. mně se to stalo taky v rodině, že prostě mu rodiny chodil doktorovi, kolik měsíců, říkal, pomalu, že je simulant, že prostě mm -hmm. není možné takový bolesti a pak najednou zjistili, že má výřez. Přitom vlastně to se dá jednoduše vyšetřit i klinicky i na zobra obrazovacích metodách se to dá zjistit. Takže, takže jo, a je to věc, o který je dobrý, aby lidi věděli, že vlastně mm -hmm. existuje a že ty bolesti můžou být opravdu urputný. To jsou bolesti, kdy člověk není schopný zvednout z postele, kdy prostě do sebe sypá analgetika všeho možného typu a stejně se nedokáže hnout. Ale jde to. Uh, tady zrovna u toho výhřezu mi docela dobře funguje i využití Vojtovy reflexní lokomoce, kterou používám hodně v praxi, ale samozřejmě jsou i jiný, jiný metody typu DNS, Čápová, těch metodik ve fyzioterapii je opravdu spousta který se na to dají použít a, a jde, jde se s tím popasovat a jde to vlastně zmírnit ty příznaky a samozřejmě, když už má za sebou nějakou minulost, když jsem měl třeba nějaký výřez sem, třeba i po té operaci, tak kdybych třeba dělal silový trénink, když tady se o tom často bavíte, tak tam bych si třeba vzal ten pásek, abych, abych tam snížil to riziko, kdybych zvedal nějaký větší zátěže. A i bych se hodně věnoval, kromě toho jsou cvičení právě tomu cvičení těch fyziocviků, ať už každý dělá, co chce, podle toho, jaký, jaký vlastně fyzoterapeut, a trošku to bral komplexně mm -hmm. protože ten výhřez většinou nastane jen tak. Tam nějaký důvod tomu je. Takže teď to začal, já u toho zůstanu. Takže ty jako fyzioterapeut nejseš vůbec proti opaskům na zátěž. Uh, jo, tam vlastně byla jedna otázka. No. Já si myslím, že když člověk zra nějakou maximální, submaximální zátěž, tak ať si to klidně vezme. Ale co jsem viděl v Posilovně, když jsem tam ještě chodil, tak tam prostě bylo. Já, já mám takový posilovnu... ruce. Já tak říkám, když jsem tam ještě, já mám jako ve sklepě, takže tam nemám lidi, tak jsem happy, protože tam cítím sám. sám. Uh, takže uh, tak tam to lidi, ty lidi nosí prostě, když jdou dělat bicáky a zadají pět kilo, tak mají na sobě nadaný pásek nebo nějaký koleci cíčení. A to si myslím, že je nesmysl, protože vlastně podle mě ten pásek má ještě zlepšit tu funkci, který to tělo vlastně má mít samo. To, ten břišní lis a ten, teď on se tomu říká core anglicky, my tomu říkáme hluboký stolesní systém páteře, kde vlastně to je svalová sohra, více, svalu bránice, pánevního na břišní svalu, svalu kolem páteře, ústního hodna, flexou do krku, všech, tam spousta svalů, tak vlastně toto tělo má k dispozici samo, to umí, když člověk mm -hmm. má dobrý zení toho pohybu a s tím pracovat. Ale když ty lidi vlastně ten pásek se nám dávají pořád a cvičí s tím pořád, tak to tělo prostě nemá potřebu ten systém zapínat. Já, si totiž, já se totiž u toho usmívám, protože v těch devadesátkách, to byl příznak každého kulturisty. Mykina, na tepláky a opasek. Ať hmm. dělal, co dělal, tak prostě byl svázaný no. tím opaskem, protože tím dával, to byl no. ten status, no, že? jo, To nejsou 90, to přetrvává. To je Aha, no. Ale už ne tolik u kulturistů, jako u těch holek, co dělají ty bikiny fitness. Oni, maj, oni třeba nemají vložně ten silový utahovací pás, ale mají ten stahovací pás. Aha. Aha. Mhm. To je takový korzet, jakoby, což je úplně extrém. Mhm. A oni si tím vlastně zužijou pás jako na závody. Aby na závodech měli uší pás. A ono to vlastně funguje, ono to zůží pas. Ale právě tím, že ochadne, Aha, to, to tak. svalstvo břišní úplně. Tak. A teď, teď jsi mě nahrál trošičku na to, protože mi to jsi mě úplně evokoval, vlastně to, co se dělalo v minulosti, ten úzký pas, ta šměrovačka, že jo, která ty vnitřnosti vlastně posouvala úplně, mm -hmm. úplně někam jinam. Takže když to je mi z tohohle důvodu, teď se na to podívej, jako fyzioterapeuta holka si tímhletím vlastně neustále stlačuje to břicho, co to s ní udělá? No vlastně podobně je to, co jsi říkal, ono to jako znemožní tý správný funkci, protože ten úzký pas, který vlastně chtějí mít i některý kulturisti, jak se vlastně, ne, jak není fancy, no, je dobrý mít široký ramena, mm -hmm. že on, nebo to xová postava, ten pas má být co nejmenší, tak vlastně správně funkční břicho uh, by měl být, je, je, vlastně takový docela dost široký, že on se to, se to přirovnává k barelu, který se vlastně nafukuje s tím nádechem do všech stran, se zvětšuje a zmenšuje. Takže tak vypadá správně funkční břicho. Takový to přeštípnutí, který po těch stranách mají ty ženský, nebo to předělení toho břicha, to, to není znak dobře funkčního břicha, a, nebo to, že má člověk třeba břišáky, neznamená, že ho nebudou bolet záda a že mu správně funguje střed těla. Takových lidí mám plnou ordinaci. Takže to jsem rád, že tohle zaznělo, že je, vybudovaná břišní muskulatura vůbec nemusí ne, znamenat ne. funkční břicho. Přesně tak, když ty svaly neví, jak mají vlastně fungovat v koordinaci s těma ostatníma svalama, mm -hmm. právě třeba s tou bránicí, pánevním, dnem, s zároveň svalama, tak uh, je to k ničemu. Já se tady zeptám na jednu věc a Jirka teď nebude chvilku poslouchat. Uh, to znamená, izolovaný cvičení nepodporuje úplně funkční chování těla v rámci vlastně svalových skupin a tak dále. Ono záleží, pokud jak... to, Pardon, pokud to neproložíš nějakým dalším funkčním a kompenzačním cvičením. Je vždycky dobrý to kombinovat, určitě mm -hmm. si myslím, ale ono záleží, jak já ten cvik provedu. Když si prostě vemu činku a nějak se u toho zkroutím a začnu zadat tu činku na ten bicák, tak je to prostě nesmysl. Dobře posiluji izolovaně sval, ale mi jedno, jak mám u toho nastavený zbytek toho těla. Když třeba, když budu dělat dřeb, mrtvej tak nějaký komplexnější, mm -hmm. to vlastně není izolovaný. Dobře, takže jdeme izolovaný Jasně. třeba ten biceps. Když si dám pozor na to, jak si u toho stoupnu, zavnímám si, jak to mám ty nohy postavený, jak mám tu oporu o ty nohy, co mi dělá zbytek toho těla, dám tam třeba nějakou představu pohybu, kterou já používám hodně i v té fyzioterapii, tu ideomotoriku, tak pak si z tohoto tělo vezmu něco úplně jiného. Dám si pozor na to, jak mám nastavené nastavený rameno, loketní kloub, co vlastně dělají ty volné žebra, ten si všechny věci, když si ohlídám tak uh, potom ten bicep, když zacvičím, tak třeba to potom už využiju v té to, spontánní hybnosti v tom životě, to, že jsem ho trošku naposiloval mm -hmm. a dává to rozhodně větší smysl. Ale já obecně, když cvičím, tak mám radši komplexní cviky. Já moc izolované cviky nedělám, ale je to tím, že prostě nejsem kulturista nechci mít nějaký obrovský svaly. Tak jenom, kolik lidí si všimnul, že fakt cvičí tímhle tím způsobem? Ty seš, ty seš výjimka, ty jako u tebe vůbec nepochybuji o tom, že tohle to všechno má, že seš preciska v tom cvičení. způsobem? Jako ale to, že jako vnímá jo? postavení celého toho těla a funkci těla, tak aby, tak aby přesně to, co říkal Jirka, se do toho neskroutí všelijak různě možně, hlavně, že tu váhu prostě urve a cítí, že ten biceps prostě naposiloval. Třeba, když jsme byli u toho bicepsu. Ale já, si, já jsem pokupil, že mám věci značně zkreslené, protože asi jak trénu v Olympii, tak tam chodí spoustu lidí, kteří jako závodí, kteří jsou sportovci a ty věci, které jsou v jiných já vlastně nevidím. Mm -hmm. A když pak teda naštěm jiný, tak tam se vlastně všimnu. Jo, třeba u nás, příklad, že dřív se necočily nohy, nebo lidi nechtějí cočit nohy. A dneska, já každému říkám, ale dneska už to je jiný, dneska už všichni makají nohy. Jenomže jsme vědom, že to je u nás ty Olympy, že to je tam, mm -hmm. kde jsou fakt ty, ty závodníci. Ale když pak jdu do nějakého menšího nebo úplně nějakého, uh, jak se tomu říká, těm velkým korporátům. To je jedno. No, fitness, prostě, takový, no, takový prostě, fitka, továrna na krám. No, no, v továrnách, tak si no. vlastně uvědomím, že tam jako lidi fakt jdou ty ruce, no ty jasný. nohy si jim jako moc nechce, a takže tam je dělají tyhle ty jako chyby, jo? a Často se mi stává ty k té otázce, že prostě někdo třeba jede blbý upažování na ramena, prostě s jednoručkama, nebo biceps, nebo triceps nákladce a přesně mají ten nákrok jednu nohu dopředu, což já vlastně nemám rád. Já vždycky říkám, stoupni si k tomu rovnoměrně a děláš, co děláš. Oni ty lidi podceňují, že to je, tak jenom mám prostě stabilitu, říkám, ale furt jsi vykroucený, furt ta páteř. Přece i když stahuju třeba kladku obou ruč a jsem vykročený jednu nohou dopředu, tak to tělo je prostě křivý, ta páteř není jako funkčně rovná. Jo, furt se do toho musíš trochu kroutit, protože, hmm. takže za mě vždycky říkám, je lepší u všeho stát rovnoměrně, já ti to cokoliv prostě. Jo, nebo bych aspoň ty končetiny, že bych dal jednu pravou dopředu, jednu třeba levou, třeba ty kladky. Ale, ale jo. a ještě vlastně mě napadlo, jak se o tom bavíme, že vlastně, a ty jsi to sám zmínil, že když už teda bych jsem posiloval izolovaně ty jednotlivé skupiny, tak přesně cvičit všechno. Jo, že já měl v ordinaci kluka, který byl ajťák a rozhodnul se, že chce mít obrovský ramena a dělal ajťáka, takže se seděl 10 hodin takhle u toho a cvičil jenom ramena. Takže si koupil domů činku a dělal prostě, on říkal, že to dělal desetkrát za den tenhle pohyb. Že si přečet, že to je super, na tom mu rostly ramena, ještě v různý kvalitě, takhle tam tím se kroutil, zakroutil a divil se, že ho začal bolet krk. Ramena. A, ne, no. A měl v pohodě? Dít na internetu, na internetu, <laughs> to tam nějaký se si cvičí, ano, a teď no vlastně. k tomu přece Cusně musí tak, jo, takže, takže, když už cvičit izolované cviky, tak bych cvičil aspoň celé to tělo, ale já osobně radši ty komplexnější cviky, kde se zapojou všechny svalové skupiny. A ještě k tomu opasku, když jsme se o tom zmínili. Já vždycky lidem říkám ten opasek, ale protože lidi všichni mají zakoření, že to je na záda, že si hlídají, jakoby, aby prostě nekřuplo v zádech, že jim to zpevní trupa a všechno. Říkám, ale zároveň je to opora pro břicho, proto aby ty orgány se netlačily zbytečně jo. ven, že to se lidi neujdou. Že když máš nějakou submaximální váhu, tak prostě ten, ten břicho extrémně jako vytlačuješ ven. A pokud ta břišní stěna je prostě oslabená, tak tam hrozí ta kýla. Samozřejmě. Je to tak? To byla jedna z těch otázek, přesně ta kýla, co toho asi jako ne, ne, Nevěděl. No, ale tak ne. to vlastně 6... byla jedna z otázek a je to tak? No. Taky to bude provence, určitě vzniknutí popeční kýly nebo jakýkoliv kýly, nějaký ten těch věcí. Jo? Tak když si vybavíte, tak ty kulturistické pásky ty, ty jednoznačně štípaly na půl. Že? To bylo ne, tady vzadu široký a vepředu úzký, když to spěračský opasek, ten byl všude stejně široký, no, no. a poskytnul tomu břichu. No, ten us... dává rozhodně větší No, som. dneska už se tak dělávají. A nebo se dělají i třeba na sucháč dneska že mají zúžený kraje, Třeba na bokách, mm -hmm. ale břicho a záda mají vlastně jo. úplně stejně jo. široký. Jo. Jo. Super. To si myslím, že jsme jako zmínili. Pro tebe možná téma, který ti přijde jako ne nějak jakoby náročný, ale na to sebe hodně lidí. To jsme jako zmiňovali vlastně problém většiny lidí jako v těch posilovnách. Takže jsem rád, že jsme se o to pobavili. Jo, je takový naštvar mi to připadá, že prostě nosí každý ten pásek a, a vyrá cokoliv. Zně mě tam ještě to jedno. zásadnější přišlo to, že i u toho cvičení myslet nejenom na ten sval, který procvičuju, Jo. Ale komplet na celé tělo, Určitě. to znamená, jak se ten organismus následně chová. Jo. Takže když jsme u, u třeba u výřezu plotínky <laughs> ze sportu, tak to je přesně o tom, že jsem nezvládl tu stabilizaci toho těla. Jo, anebo jsem vzal už tak obrovskou zátěž, že prostě to, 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 ten systém hm. nevydržel. Ano. Tak půjdeme trochu na druhou stranu soudku, půjdeme od břicha k nohou. Mm -hmm. Jaký, jako ty jako fyzioterapeut máš? <laughs> to jsi, <laughs> si mají. Na stranu soudku. soudku. Pro my to tady natáčíme? <laughs> <laughs> ale jak, jaký máš názor na barefoot boty? Jo, barefoot boty. Do, do fitka, ale i na běžnou chůzi. Je vhodná i pro, ty uh, pro tyto lidi s plochou nohou nebo haluxy? mm -hmm. barefoot boty. No, to není, není to věc, který bych se jako vložně věnoval. Se přiznám, že jako nedávám lidem barefoot boty, nějaký výrobce nebo tak. Ale... Myslím si, že to může být přínosný, přínosná možnost, jak se naučit líp vnímat to svoje tělo, když jsme zase zpátky u toho, jak se naučit vnímat tu plosku té nohy, vnímat to odvění ty plosky a tak dále. Takže to je zase jeden ze stupů, jak já můžu tomu svému tělu nablídnout tu lepší funkci, lepší propriocepci, vnímání těch, těch povrchů a měl jsem v ordinaci spoustu lidí, kterým ty barefootboty opravdu pomohly. Nemyslím si, že to je vhodný právě pro lidi, co mají nějaký artrozy už na těch dolních končetinách, těch kloubů, co mají nějak výrazný haluxy, co mají patní ostruhy, které prostě jsou v akutním stádiu a kvůli onemocnění, kde vlastně mají ty bolestivé stavy těch nohou, tak tam bych to úplně nepoužíval, mm. anebo opravdu hodně opatrně. A taky si nemyslím, že to je na to, aby to člověk nosil celý den, chodil s tím po betonu, po asfaltu a spěchal na oběd, spěchal na schůzku a vůbec nevím, co se s tou nohou děje. Takže jako já bych to ideálně si vzal do lesa, kdo bych si s tím pochodil po tom terénu, v klidu se prošel, vnímal tu nohu, pak super. Ale na běžný nošení po asfaltu, po betonu si myslím, že to není úplně ideální. Ale mi jasně, že se mnou bude hodně lidí oponovat. Hele, já můžu říct zkušenost, protože používám je, používám je rád. A opravdu chodit v tom po tvrdých plochách, to jsou takový rány v podstatě do té nohy a ta klenba se tam jenom rozpleskne no. a ve své podstatě ta noha téměř vůbec nepracuje. Ale když to vemeš do terénu a prožíváš, nebo když jdeš na boso, moje zkušenost, ta noha pracuje úplně jinak. Ale jako A jinak to cítíš celý. Jo, takže jako jeden z možný, dalších možných jak to tělo, jak obohatit tu funkci té nohy, to tělo super, ale přesně nenosil bych to pořád, nenosil bych to na, tvrd, na tvrdým a nemyslel si, že to je samozpásný, že se mm -hmm. Já nám futy a uzdraví je to celý a přesto mě všechno bolet. To ne. Já to vnímám na tom, je to hodně ve fitku. Když jakoby ten outdoor ways, to znamená, že s ním chodíš venku, tak dneska jsou hodně ty boty ve fitkách, mm -hmm. lidi nosí. Já třeba osobně, i když to je hodně fitek nemá rádo, chápu, ale tak dobrý, když nejsi úplný prase, když uh, cvičím nohy, tak třeba cvičím bos. Mm -hmm. Jo a lidem doporučuji, že dělají třeba dřep nebo nějaký mrtvej tak těžký, tak doporučuji prostě cvičit na boso protože líp jakoby procítíš tu zem, líp se splneš s tou zemí a máš, myslím si, že líp vnímáš, kde a jak tlačíš na tom chodidlu. Určitě, jo, to je super. Jo, do toho fitka si myslím, že to může být dobrý, anebo přesně na boso, protože přesně koru těch mrtvých tahů, toho dřepu, já potřebuji dobře nastavenou oporu o tu plosku té nohy, dát si pozor na to, aby tam nespadly ty kotníky dovnitř, což člověk u těch řepů, často vidí, když lidi dělají řepy, takže jo, tam je to určitě žádoucí, no. Jo, protože dneska je taková ta, že jak je tam hodní trend, jo ho, tak se mu ty pěnový boty nebo s těma bublinkama jo, a když ty řepě, jak ty, hmm. ta klemba se úplně bortí, jak to, noha jim to tak, tak jako to no. Vlastně no. paté takhle nad zemí jsou tam ty gumové bublinky, já nechci říkat jako značku, nebo, ale to mi přijde úplně jako nejvíc nesmysl. Ne? Tam jo, ten kotník klid a ještě mají k tomu jo. rozvázaný kaničky, to je úplně bomba. Jo, jo, super. No. A nebo v pantofích vydávám dělat dřepy. Protože, no, taky dobrý nápad. Že vlastně tam jako člověk nemůže očekávat, že to tělo to zvládne udělat v dobrý kvalitě ten pohyb. A tím pádem se budou přetěžovat ten vazový aparát, klouby a prostě je tam riziko toho zranění úplně zbytečně. To no znamená zase, ale i v tom fitku, jestli to dobře chápu, potřebuji zvolit podle stavu, v jakém mám vlastně tu nohu. Jo, to jo, když budu mít nějaký těžké těžký degenerativní změny, takhle, ale zase když nějaký velký haluxy nebo artrozy na nohou, tak prostě nedělám těžký dřepy mrtvý tahy. Jo, ne, nebo si to zamu nějakou lehonkou činku a fakt si venuju s tou oporou o tu nohu. Na to cvičení, třeba i když nějaký haluxy nebo tak, tak možná to zkusím i na bosa nebo s tím barefootem, ale fakt si musím vyhrát s tou oporou a není to, že tam budu dělat 10 sérií během, během 20 minut. Je to prostě o tom, že fakt si navnímám ten pohyb a pomalu činku kontrolně zvednu a vnímám ty nohy. Jenže já tady do toho teď za trošku hodím vidle, jak můžu vnímat svoje tělo a postavení nohou, když buď v tom fitku zve hudba jako kráva, anebo mám v uších narvaný sluchátka. No. A poslouchám podcast nebo poslouchám nějakou hudbu, kdy vlastně tu hlavu mám úplně někde jinde, jenom ne u vnímání svého vlastního těla. Blbě. Jo. Je to tak? Bo já proto, proto chodím rád k sobě do sklepa, kde nikdo nemluví, kde, kde se na to můžu soustředit. A je to jako se vším, je to i když jím jako jídlo, tak já se taky snažím ten telefon dávat stranou, aby do toho ne. nečuměl a prostě se na to jídlo soustředil. Takže jo, to je takový dnešní neštvar, ty lidi prostě dělají tisíc věcí najednou a nedělají nic pořádně. Tady vám se budu oponovat já že sluchátka v uších nejsou problém. Problém je, jak máš nastavenou hlavu. No ale to... Já prostě pro mě sluchátka do uší je pro mě od, odizolování světa mm -hmm. a dokážu se krásně soustředit na co potřebuju. Když je nemám, tak mě rozptiluje věci okolo. Jo. To je druhá, druhá věc. věc. Ano. ano, pokud Jebo... je to o tom, že se odřízneš od všech ostatních, protože jinak to nedokážeš. Pozor, pozor nám ještě no. ti přerušu, promiň. Neposlouchám podcasty. Poslouchám hudbu, no, která mě jo. má motivovat nebo se soustředit na, kteros... na, trénink. Neposlouchám, že si nás dva tady, jak si povídáme. Tak, tak, určitě. No, to, Měsíc, to by ti bralo tu pozornost. To by bylo <laughs> <laughs> co tam hezkýho řek, no. Jo, jo, urči... to jako jo, pokud to nebere tu pozornost a dokáže se na to soustředit, tak proč ne? Ale jo, jinak si myslím, že většinou přesně, když člověk poslouchá podcast a to přemýšlí vlastně, co tam říkají a do toho si jde nějak bycák, toho skroucený, tak to prostě není dobrý. To je nesmysl, samozřejmě. A už viděl jsem i jako co cvičit holčinu Tlaky na nohy, sice na Slickmann stroj, a četla si u toho knížku, takže taky, taky možnost. No, taky možnost. Já jsem to kdysi vydával na steprech a na kolech, člověče, to... ale na Lekpresu. Tam to, se to, to, to ještě dá pochopit, ale jako no. na tlakách, na... No, no, jako to je divný. Dobře. Zkusíme, co by bylo, tady to hodně, co by bylo lidi zajímalo. Tady, nevím, jestli se chceš rozvíst, pak jako samostatný téma, anebo si uděláme fakt. Protahování, aktivace svalů. Ha, Tady je otázka. To ty máš rád. Je lepší pasivní či aktivní protahování? Jak, jak na aktivaci svalů? Uh, tak, já začnu tím, co si to myslím já, jak to mám já ve své praxi. Já vlastně stretching, jo, prvně jste chtěli to rozdělení toho, toho dynamického no. stretchingu. Podpovím, dynamický stretching se, se vlastně myslí taková ta běžná rozdílka, kterou lidi by měli dělat předtím, než budou mm -hmm. cvičit, to znamená. Ro, obsáhnout rozsahy pohybu v těch klobech, který vlastně zvládnou, postupně zvětšovat ten rozsah toho pohybu. Jsou to takový švihový pohyby, až se maximálně člověk dostane do maximálního rozsahu pohybu, samozřejmě bez bolesti. Takže takový to rozhýbání, které by člověk měl dělat před jakoukoliv sportovní aktivitou, je fajn to přizpůsobit tomu sportu, který jdu dělat, anebo třeba té partii, kterou jdu cvičit. Takže když jdu dělat ramena, tak se zaměřím třeba víc na ten vršek, ale neměl by sem vynechat rozhodně nohy a páteř. A to vlastně je ten dynamický stretching. Ono v literatuře se strašně liší ta terminologie to, co tu vůbec ten dynamický stretching je a není to nikde pořádně jako popsaný, ano, toto to přesně je dynamický stretching. Ale v podstatě jsou to opakovaný pohyby v nějaký frekvenci. Není to to, že si jako na rozdíl toho statického stretchingu dám třeba nohy na židli, protáhnu ten sval tak, abych si že mi táhne a v tom vysím 10, 15, 30 vteřin, minutu. To je statický stretching. Yep. Pro ty lidi, kteří třeba už necvičí nebo zažili dřívejší době, asi můžu říct, když se rozcvička na tělocviku, vlastně na základkách. No, vlastně, ano. To byl pro ně dynamický stretching, že jo? Takový to. Ano. Jo? Ano. Jo? Ano. Jo? ano, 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 prostě rozvička. Přesně vorm tak. Vorm a... Prostě, prostě vorma, tak. dynamický ano. stretching, jo. Tohle pochopí každý, si myslím. Tak, tak jenom, jo, že, že, to, je, to to je ten podlema. rozdíl. No. A staticky, a... jakoby to, co říká, to, co Erika říká, tak ten, kdo to neviděl, fitkuje, prostě opřu se třeba obot a portahu třeba prstní sval. Nebo nemělý, tak, tak držím prostě tak. Tak. Já se rovnou zeptám, protože za nás to byl začal stretching, že? to znamená, nedělala se žádná dynamická rozcvička, ale lidi začali ty studený mm -hmm. svaly protahovat. Mm -hmm. Co si myslíš o tomto? No že to není úplně dobrý nápad. Jo, já právě jsem zrovna tohle otázkou jsem strávil asi tři hodiny přípravy, že na mě pak řešila sprnout, ať už to nedělám, protože jsem mu to strávil strašně času a četl jsem si různý studie. A ten, statický stretching prostě nevychází v tě, i z těch studií, ale i z té běžné praxe jsem viděl nějak dobře. On vlastně je dokázaný, že třeba snižuje maximální sílu, že vlastně když já ty svaly protáhnu statickým stretchingem, tak mi to sníží maximální sílu, kterou z toho svalu dostanu, až někde psali o 25%, ano. což je prostě vodost. Takže jako předtím nejdu silově cvičit, je to nesmysl. A, a my to nebo, nebo, ne, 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 nebo, než nějaký vlastně výkon sportovní, třeba někam na závody, tak je blbost statický mm -hmm. stretching. Takže je dokázaný, že vlastně tohle on dělá. Navíc ten, stretching statický se hrozně často spojuje s lepší regenerací a s oddálením toho delayed muscle soreness, těch bolestí, těch svalů, které vlastně nastupují, když člověk má nějakou zátěž. A i to ty studie vychází, že to je nesmysl a že když měli skupinu lidí, která si prostě lehla na gauč, také ty svaly byly stejně a ta generace byla stejná. Takže ten statický stretching prostě nevychází, co jsem našel, nevychází jako něco, co bych úplně jako nutně potřebovala používat. Navíc, ale, no řek, pojdej. Ale u lidí, který mají různě zkrácený svalový partie, svalové skupiny, tak mm -hmm. tam potom asi svůj, svůj význam má. Uh, má, pokud ty lidi neumějí něco lepšího. Jak třeba zlepšit ty rozsahy pohybu, jak ovlivnit uh, tu funkci těch svalů. Mm -hmm. Jo, tak, tak, takže třeba uh, zase oni porovnávali statický stretching s metodou PNF, to je jedna metoda, která fličí hodně v Americe, tak proto to porovnávali a ta metoda PNF, kde vlastně se dělají spíš komplexnější pohyby, používají se odpory proti tomu pohybu, takže nějaký aktivace těch agonistů mm -hmm. a tak dále, tak prostě měla mnohem lepší efekt. To znamená, Jiný že pokud... tady teď zaznívá to, stretchingu začíná být pomalu odzvoněno? Možná, ale, ale zase je to rozhodně lepší, než nedělat nic. Jak jste mm -hmm. říkali sami, že pokud no. mám i lidi, co necvičej a občas se protáhnou, tak je to furt lepší, než kdyby nedělali vůbec nic, ale na gauči. To bych jako rád řekl. Ale, ale takže přesně, aby se člověk vzal, jo, Jiřík říkal, že vlastně stretching dělat nemusím, a že vlastně to se Dobře. Neprnout. Tak já to řeknu. takže... stretchingu ve vážném sportu. Začíná být odzvoněno, protože existují efektivnější Lep, a lepší metody. To určitě, to určitě než je stretching. To určitě. V jedné metodě ve studii porovnávali efekt stretchingu a rolování a zjistili, že ten efekt na změnu dosahu pohybuje stejný. Mm -hmm. Takže to není až tak super metoda, když to můžu dělat tím, že si po ten sval. To znamená žádné lepší prokrvení, žádná rychlejší regenerace, ne, to, co se vždycky ne, ne, uvádělo, ne, že u Ne, co jsem stračení. našel, tak opravdu na regeneraci, na, na, na zmenšování těch bolestivých, toho po zátěži to vliv nemá, není tam rozdíl, e, jako když si dám třeba nějaký rotoped na vyšlapání, nebo když si prostě lehnu. Jo, tam ty studie se fakt v tom shodují, nebyla žádná studie, která by to potvrdila. A co mě fakt zaujalo, většina studií se, shoduje v tom, že to snižuje tu využitelnost svalové síly, ty maximální svalové síly. Ten naopak ten dynamický stretching, se zdá jako ideální volba před nějakým sportovním víkendem, před nějakým závodem. Ten naopak vlastně naexituje, nabudí ten nervový systém, ten naopak zvýší tu možnost toho těla využívat výbušnost těch svalů, maximální sílu a tak dále. Takže ten, ten naopak proti tomu se vždycky měl lepší, protože vlastně už logicky tím samotným pohybem já pracuji s tím nervým systémem, kde ho trošku jako nabudím, pracuji s tím prokrvením toho svalu. Takže jo, ten vychází mnohem líp, jako mm -hmm. forma rozcvičky. Tady je asi dobrý zmínit i, že ten statický stretching jako je dost nebezpečný i na natržení svalu. Protože já vždycky to lidem přehranám, říkám, vemte si, dejte si gumu do a praskne, že jo, prostě To stane, může stát za ze, stu, ze, studeným to svalem. To dobrý, to by se mělo tesat. <laughs> může se stát to samý, když je stůvlej, studený sval, není prohřátý, prokrvený, tak může dojít na nějaké otržení. Když někdo to vezme opravdu přes bolest, tak, no. tak, se to může stát. já jsem slyšel, to jsem teda našel, takže jsem to ani nechtěl původně říkat, ale i myšlenku, že vlastně ten stretching statický může zvýšit riziko toho právě úrazu během toho cvičení, protože Uh, jak jsi to sám říkal, to zkrácení toho svalu není jenom vlastně mechanický, ohledně z těch struktury, ale je to dost často i o nastavení toho nervového systému. Dost často ty svaly jsou zkráceny z nějakého důvodu, že třeba nějaký segment stabilizují, nebo třeba hamstringy typicky jsou většinou zkrácený, ale relativně zkrácený, protože jeden prostě nefunguje dobře břicho. A ty hamstringy pomáhají s tím, že tu páne v dobrým postavení. Takže já, když tomu tělu nabídnu nějakou možnost, ať už to je DNS, jakýkoliv metodiky z fyzioterapie, jak naaktivovat správně břišní svaly, jak prostě tu funkci toho středu těla vrátit zpátky, tak ty hamstringy povolej sami. A to často vidíme v ordinaci. Že vlastně nemusíme ty hamstringy protahovat na sílu, oni povolej sami. Mhm. To je zajímavý. Myslím, jsme... že pro mnoho lidí to bude hodně, hodně. že To, to dogma toho stretchingu, to, to panuje všude. Já vím, že kdykoliv si jdu zacvičit se svým kolegou, kamarádem, tak, tak vždycky dostanu pojep, jak to, že jsem se zase na konci neprotáhl. Yeah. Když si teda můžu, jo, po tom posilování, tam bych to spíš po místo, nebo po jakýmkoliv no. cvičení, bych spíš místo toho stretchingu opravdu se naučil třeba tři, čtyři komplexní cviky, o kterých vím, že tomu tělu poradí, jak má správně fungovat, jak třeba jak mít správný vstřímení nad tou nohou a tím kyčelním klubem, jak správně zapojit, zapojit břicho, udělat nějaký rozsahy pohybu, které jsou mm -hmm. fyziologické a z toho se ty svaly podle mě jsou mnohem víc, než když to budu s tím stretchingem prostě jenom protahovat. My jsme se tohle téma s Jirkou totiž bavili, když jsem tam byl, ne, nevím, jestli naposled nebo před minulou návštěvu, že já jako by stretching, já nejsem protahovací ty je mm. já se fakt protahu až aktivačníma sériema z dohodaného cviku. A Věřím tomu, nebo zastávám ten názor, že pokud trénuju cviky v plném rozsahu pohybu s dostatečnou zátěží, tak je to největší stretching než, než cokoliv jiného v Protože zatěžuje sval pod plnou jako tenzí, v plném rozsahu pohybu, v maximálním protožení, maximálním a to samo o sobě už je stretching. Navíc je tam ta přidaná váha. Že jo? A zase je to úplně stejný mm -hmm. princip, nemůžu tohle udělat. Jestli naložím první sérii největší možnou váhu, prostě, tak si přesně utrnostovalo, kdybych se zapřel silově o nějaký bod. A dává to vlastně logiku. Jo, ale jo. Uvidíme v budoucnu, co co a jak, ale uh, ještě nejsem potkal tebe, jak jsem se bavil s pár lidmi, kteří se zabývají tím, to, co ty. A. Dost i v jejich jako podání to odzvonilo, tomu stretchingu klasickému, statickému. No, jako, takže... Jo, jo, to si myslím, že jo. on má samozřejmě občas opostatnění, a to jsou spíš neurologické diagnózy, kde ty svaly jsou spastický, a tím stretchingem do toho musím vstoupit. Ale pro běžnou populaci, pro fouzovkách zdraví lidi, nikdo nejsme vlastně zdravé úplně, každé by se něco našlo, tak tam si myslím, že jsou mnohem lepší metody, jak s tím tělem pracovat. Ale jak jsem říkal, nebral, nebral bych si z toho to, že můžu chodit, říkáte, do posilovny, do batčinky, a pak se nemusím vůbec nějak věnovat tomu, jaký mám rozsahy pohybu v kloubech, jaký mám rozsahy pohybu v páteře a tak, to prosím vás ne. Ale myslím si, že když člověk třikrát týdně si potom co za sebe jogu, kde si, vybere, kde si vybere hodně složenou tu třímní sestavu, kde vlastně obsáhne rozsahy pohybu ve všech kloubech a v té páteři, tak pro své tělo udělá mnohem víc, než když to bude strečovat, protože vlastně k tomu ní dochází i u té jogy, ale v nějaký funkci. Zase v oporu, oporu rukou, opoře těch nohou a z těch toho se ty svaly vemou mnohem víc a navíc člověk vnímá to svoje tělo během té jogy a i se u toho i psychicky dost často uvolní. Tohle jsem strašně rád, že si řekl, že jsem tě na to chtěl navíc, aby jsme tu jogu tam dali, protože už jsem tušil, co, co by se mohlo strhnout. Joga je přece protahovací cvičení, ne, funkční no. tisíce let, abyste to tady teďka schodili. Ne, jsem rád, že to zaznělo, že to je úplně něco Určitě jiného, něco že, to, že to není klasický stretching, tak, ale funkční cvičení. Protože většinou, co člověk vidí v ty posilovně, ty lidi si pro toho stejnak udělají to, že hodí nohu na židli, protáhnou si hamstring, pak si protáhnou stejnou a tím skončí vlastně celý jejich stretching. A co si toho tělo vezme, kde jsou pohyby v kyčelních kloubech do rotací, nic, kde jsou pohyby páteře. Hmm. Super. Když jsme u toho stretchingu, tak já ti do toho zahrnu ještě druhou otázku a to je, je vhodné, aby se člověk s hypermobilitou protahoval, případně jak to má udělat, aby protahoval opravdu sval a nikoli šlachy vazy. Na to jsem vlastně od, už, asi vlastně už částečně zodpověděli. Vlastně není. Jo. hypermobilita jako taková, to se pochopil, ta, že se ptá člověk, který má tu konstituční, to znamená, že vlastně tam má většině rozsahy pohybu nad fyziologické normy, to těch lidí, jsou to většinou ženy, jejich relativně dost. Uh, a ty, já si myslím, že ta motivace k tomu protahování toho člověka, který se ptá, je právě proto, že si myslí, že když ten sval protáhne, který ho bolí nebo který je v nějakém napětí, takže ho tím uvolní. Ale vlastně ty svaly tak dost často nefungují. Pro takovouhle lokální relaxaci toho svalu je mnohem lepší takzvaná postizometrická relaxace. To znamená, že vlastně já ten sval, který mě bolí, třeba trapez, tak rozhodně nejdu do maximálního rozsahu, kam mě to pustí, ale do jenom tak, abych cítil, že se mi ten sval lehce napne, pak vlastně zlačím tu hlavu směrem proti, tím ten ten na aktivuju a zase to povolím a nechám to zrelaxovat. A to není protahování, to je prostě jenom lehký, lehký, lehký předpětí, aktivace toho svalu a zase relaxace. A to je mnohem efektivnější způsob, jak vlastně bolavý svaly ovlivnit a jak je uvolňovat. A tam nedochází k žádnému protahování toho svalu nebo k výraznému protažení toho svalu. to by bylo i třeba v případě trigger pointu? Jo, tohle to funguje na trigger pointy skvěle. Mm -hmm. Ty Takže máš u sebe na Instagramu se začal dělat taky ty krátké videa. Jo, to, to jsou přesně ty pirky, to jsou ty poslední relaxace, ono to jsou takové primitivní cvičení, který ale když se dělá dobře a nastaví se precizně, tak funguje skvěle. Je to je to sice jenom lokální ušetření jedno jednoho svalu, nebo nějaké svoje skupiny, ale funguje to skvěle. Mhm. Samozřejmě tomu tělu nenabídne, nebo neřekne, jak jinak má fungovat, takže k tomu stažení dojde, třeba během několika hodin nebo dnů, když já zasáhnu to, jak vlastně sedím u toho počítače, to, jak sehybu, to, jak cvičím, ale pro uvolnění ty akutní bolesti je to dobré, dobré, dobrá metoda a funkční metoda. Mm -hmm. Super. Jo, jinak ještě u těch hypermobilit, když jsem měl pacienty, tak ty spíš potřebovali právě, že ty ženy tíhnou spíš ty józe nebo k tomu protahování a moc nemají rády, a jak to se možná už mění, ale ten odporový trénink, silový trénink, nějaký silovější, tak naopak u nich jsem se nebál jehnat do nějakého výkonu, to tělo prostě aktivovat, posilovat ty svaly, protože to potřebují spíš, než se pořád vytahovat, takže věkačky protažený jsou už dost a pohyblivý jsou už dost. Hmm. Super. Myslím, že to dostatečně vysvětlil řekli jsme to, nebo řekl jste toho dost. A těch otázek je více, každopádně my už Prosím, máme... jenom, promiň, kolik jsme procenticky udělali z těch otázek? 40 A máme toho 50 minut, tento, tak jo, z toho jo. nebo dvě videa, z toho možná tři videa. Ne, uděláme to jedno a uděláme se druhý ještě. Dobře. Takže chápu to správně, v tento moment se loučíme. V tento moment se loučíme a aby tam bylo příliš dlouhý, abyste zachovali pozornost. Ale hlavně jste mohli se těšit na další video. Takže si uděláme ještě druhý video a to zase někdy příště. Takže děkujeme za pozornost. Kdyby vás tomu, co tady Jirka říkal, cokoliv zajímalo, pište to dolů do komentářů a my Jirku tak pozveme ještě příště znova nikdy. Jirko, kontakt na sebe, prosím tě řekni, jo. kdyby někdo někoho si zaujal a potřeboval tvojí jo. pomoc a šikovný Tak ruce. když napíšete do, na web Falcon Physio, tak, tak mě to najde falconphysio.cz, to jsou moje webové stránky, tam se dá objednat na konzultaci na, na, přímo na fyzioterapii u mě. Tak děkujeme, mějte se hezky. Tak